Představte si pole po dešti, starou družstevní cestu a traktor, který nepracoval pro parádu, ale pro chleba, brambory, seno a celé vesnice. V Československu vznikly kolové traktory, bez kterých by se zemědělství nehýbalo stejným tempem. Některé byly jednoduché jako kladivo. Jiné přinesly větší výkon, kabinu, pohon všech kol a sílu pro těžké nářadí. Dnes nepůjdeme po traktorech jen podle slávy. Půjdeme od nejmenšího pracanta k nejsilnějšímu stroji a ukážeme, proč právě tyhle modely táhly celé hospodářství. Bez nich by pole mlčela, sklizeň se zpožďovala a vesnice by vypadaly úplně jinak. Už teď. Nejdřív přecházíme ke traktoru Svoboda DK12, k malému stroji, který na papíře nevypadá jako hrdina, ale pro malé a střední rolníky byl často rozdílem mezi ruční dřinou a skutečnou mechanizací. Jeho příběh začíná ještě před vznikem ČSSR, v době, kdy české země hledaly vlastní cestu k levnému traktoru pro hospodářství, která si nemohla dovolit velké, drahé stroje. Firma Svoboda Motor v Kosmonosích navazovala na práci Václava Svobody a na jednoduchou řadu dieselcar. Typ DK12 se objevil na konci 30. let a vyráběl se od roku 1939. Důležité je říct, že do našeho výběru patří ne proto, že by vznikl přímo v době ČSSR, ale proto, že po válce dál pracoval na československých polích a pomohl vytvořit základ, ze kterého pozdější mechanizace vyrůstala. Když se na něj podíváte, není na něm nic přehnaného. Úzká přední část, odkrytá mechanika, jednoduché blatníky, řidič skoro na stroji, ne v něm. Jenže právě v tom byla jeho síla. Měl ležatý čtyřdobý vznětový jednoválec o objemu 1730 kubických centimetrů. Výkon byl 12 koní mechanických, tedy přibližně 8,8 kW, při zhruba 1000 až 1100 otáčkách za minutu. Převodovka měla 3 rychlosti vpřed a 1 vzad. Nejvyšší rychlost byla kolem 12 km za hodinu a hmotnost přibližně 1150 kg. Dnes to zní pomalu a slabě, ale tehdy to byl stroj, který mohl na malém hospodářství nahradit koně u mnoha prací. Svoboda DK12 nebyl traktor pro chlubení na silnici. Byl to pomocník pro orbu menších polí, tahání vozů, pohon mlátičky přes řemenici a každodenní práci, kde rozhodovala jednoduchost. Vodní odpařovací chlazení znamenalo, že člověk musel hlídat vodu a rozumět stroji. Startování klikou nebo roztočením setrvačníku nebylo pro lenochy. Řidič musel mít cit, sílu a trpělivost. Ale odměnou byl motor, který při správné péči pracoval úsporně a dlouho. Právě nízké provozní náklady byly jeden z důvodů, proč si jej rolníci oblíbili. Jeho zvláštní kouzlo je v tom, že nepředstavuje velkou státní továrnu s obrovským plánem, ale dobu, kdy se československá zemědělská technika teprve skládala z menších firem, domácích nápadů a praktických řešení. Po znárodnění se svět těchto značek změnil. Výroba se soustřeďovala do větších podniků a jména jako Svoboda postupně ustupovala Zetoru. Jenže na vesnicích takové stroje nezmizely ze dne na den, právě naopak. Jezdili dál, opravovali se v dílnách, předělávali se podle potřeby a často sloužili i v době, kdy už na pole přicházely mnohem modernější traktory. Wow, fakt u Svobody DK12 není v rychlosti ani v síle. Je v tom, že tak malý stroj dokázal změnit rytmus práce na statku. Když měl hospodář koně, byl závislý na krmení, odpočinku a živé síle. Když měl Svobodu, měl motor, který mohl zapřáhnout k vozíku, k pluhu nebo k řemenu. 12 koní mechanických najednou nebylo číslo, ale svoboda času. A název značky v tomto případě zní skoro symbolicky. Napište do komentářů jen ano nebo ne. Viděli jste někdy traktor Svoboda naživo? Pokud ano, nejspíš víte, že tenhle stroj má zvuk, který nejde splést s moderním traktorem. Není hladký, není tichý, ale zní jako železná připomínka doby, kdy se na poli počítala každá kapka nafty a každá ušetřená hodina práce. Proto začínáme právě tady. Ne u nejsilnějšího traktoru, ale u stroje, který ukazuje, že československé zemědělství nestálo jen na velkých družstvech.
Začínalo i u malých polí, kde 12 koní mechanických mohlo znamenat obrovský rozdíl. V českých vesnicích měl navíc jednu obrovskou výhodu. Nebyl vzdálený obyčejnému člověku. Kdo uměl zacházet s klíči, řemenem, vodou a naftou, dokázal mu porozumět. To je důvod, proč se některé kusy zachovaly tak dlouho. Nešlo o muzeální exponáty, ale o stroje, které lidé opravovali, protože je opravdu potřebovali. Když se něco ulomilo, nescháněla se elektronika. Vzala se svářečka, soustruh, šikovné ruce a práce pokračovala. A přesně proto přežil i v paměti. Teď přecházíme k Zetoru 25K, traktoru, který už ukazuje jiný svět než malý Svoboda. Tady už nejde jen o pomocníka pro malého rolníka, ale o stroj, který se stal jedním ze základních symbolů poválečné mechanizace. Zetor vznikl v Brně a jeho první typy se objevily hned po druhé světové válce, kdy země potřebovala rychle nahradit zničenou techniku, zvýšit výkon na polích a postavit vlastní průmyslovou značku, která nebude jen nouzovou náhradou. Model 25 patřil k úplně klíčovým. Varianta K byla určena pro kultivační práce, měla vyšší stavbu a hodila se tam, kde bylo potřeba projíždět mezi řádky, nejen tahat vozík po dvoře. Zetor 25K se vyráběl od konce 40. let do začátku 60. let a vznikal v Brně, tedy v městě, které se na dlouhé roky stalo jedním z nejdůležitějších míst československé traktorové výroby. Měl dvouválcový vznětový motor Zetor o objemu přibližně 2,1 litru. Výkon se uvádí kolem 25 koní mechanických, tedy 18,6 kW při 1800 otáčkách za minutu. Převodovka měla 6 rychlostí vpřed a 2 vzad. Palivová nádrž pojala kolem 45 litrů nafty a hmotnost byla zhruba 1,9 tuny podle provedení a výbavy. Proti Svobodě to byl obrovský skok. Nejen výkonem, ale i pocitem, že sedíte na skutečném univerzálním traktoru nové éry. Důvod, proč se Zetor 25 tak hluboko zapsal do paměti, není jen počet vyrobených kusů. Celá rodina Zetoru 25 se dostala na mnoho trhů a 100 000 hodin pracovala v Československu i v zahraničí. Stroje se vyvážely do desítek zemí a pomáhali šířit jméno Zetor daleko za hranice. To je důležité i pro běžného diváka. Nejde jen o starý traktor z vesnice. Jde o výrobek, který dokazoval, že poválečné Československo umí postavit jednoduchý, opravovatelný a použitelný stroj pro skutečnou práci. V praxi se Zetor 25K hodil k lehčí orbě, setí, kultivaci, dopravě, práci s nářadím a všemu, co tehdejší družstva i menší hospodářství potřebovala dělat rychleji než dřív. Nebyl luxusní. Řidič seděl na jednoduchém sedadle, bez kabiny, vystavený prachu, větru, dešti i zimě. Řízení vyžadovalo sílu, brzdy a spojka chtěli návyk a hluk motoru byl součástí pracovního dne. Jenže zemědělec nepotřeboval měkké čalounění. Potřeboval stroj, který ráno nastartuje, odpracuje pole a večer se dá opravit běžným nářadím. A to Zetor uměl. Zavázka příběhu je jednoduchá. Po válce bylo potřeba dostat mechanizaci mezi lidi. Rozvoj přišel s tím, že Zetor 25 nebyl exotický experiment, ale výrobek, který se dal vyrábět, prodávat a servisovat ve velkém. A kulminace? Právě ve chvíli, kdy se z techniky stala součást každodenního života. Když se dnes řekne starý Zetor, mnoho lidí si nevybaví katalogové údaje, ale dědu, družstvo, pole za vesnicí, vlečku se senem nebo červený traktor stojící před stodolou. To je síla, kterou nejde vyrobit reklamou. Wow, fakt u Zetoru 25K je v jeho masovém dopadu. Zatímco některé traktory byly zajímavé hlavně pro sběratele, tenhle model skutečně pomáhal změnit zemědělství. Ne tím, že by byl nejsilnější, ne tím, že by byl nejrychlejší, ale tím, že se dostal mezi lidi. Československý průmysl potřeboval traktor, který bude dost jednoduchý pro tvrdý provoz a dost schopný pro nové požadavky. A Zetor 25K přesně zapadl do tohoto okamžiku. Proto patří mezi nejlepší kolové traktory z ČSSR, i když jeho kořeny sahají do let před vznikem tohoto názvu státu.
V době ČSSR už totiž tyto stroje dál pracovaly, učili lidi jezdit s traktorem, tahali nářadí a drželi malé i větší provozy. Je to stroj, který nestál jen v katalogu, stál v blátě. A právě tam se ukázalo, jestli je traktor dobrý nebo jen pěkný na plakátu. U kultivační verze K byl navíc důležitý vyšší poses a stavba pro práci v řádcích. Nešlo tedy jen o jiný štítek kapoty. Byl to traktor pro konkrétní druh práce, kde záleželo na světlosti, obratnosti a možnosti projet porostem bez poškození. Teď přecházíme ke Škodě 30, traktoru, který je pro mnoho lidí méně známý než Zetor, ale v dějinách československé techniky má velmi pevné místo. Jeho původ souvisí s poválečnou snahou postavit moderní univerzální traktor, který by navázal na starší plzeňskou tradici a zároveň odpověděl na nové nároky zemědělství. Vývoj se spojoval s projektem univerzálního traktoru a výroba se rozběhla po válce. V době, kdy se země vzpamatovávala z okupace, nešlo jen o nový model. Šlo o to, kdo bude orat, vozit, sekat a pohánět stroje v okamžiku, kdy práce bylo obrovské množství a techniky málo. Škoda 30 měla dvouválcový čtyřdobý vznětový motor o objemu 3116 kubických centimetrů. Výkon byl 30 koní mechanických, tedy 22,1 kW, při zhruba 1500 otáčkách za minutu. Převodovka měla 5 rychlostí vpřed a 1 vzad. Hmotnost se uvádí kolem 1640 kg a nejvyšší rychlost přibližně 20,8 km za hodinu. Nádrž na naftu měla kolem 40 litrů. Vedle čísel je ale důležitý pocit. Oproti malému Svobodovi i proti raným lehčím strojům působila Škoda 30 jako vážnější, dospělejší traktor. Na první pohled má krásně starosvětský vzhled. Dlouhá kapota, jednoduchá kola, kovová konstrukce bez zbytečné parády. Ale pod tím byla technika, která měla traktoru dát univerzálnost. Mohl tahat, orat, vozit, pomáhat při sklizni a přes vývodový hřídel nebo řemenici obsluhovat další zemědělské stroje. To byla pro poválečné hospodářství zásadní věc. Traktor už neměl být jen motorový kůň, měl být zdrojem síly pro celé hospodářství. Jeho příběh má ale i druhou stranu. Škoda 30 přišla ve chvíli, kdy se československý průmysl začal centralizovat a kdy se postupně rozhodovalo, které značky budou pokračovat a které ustoupí jednotnějšímu směru. V takovém prostředí nebylo jednoduché udržet více paralelních traktorových linií. Zetor se stal hlavní značkou, která převzala dominantní roli. A Škoda 30 tak zůstala v paměti mnohem méně, než by si podle technické hodnoty zasloužila. To z ní dělá ideální stroj pro náš výběr. Nebyla okrajovým nesmyslem, ale nebyla ani pozdější masovou ikonou. V běžné práci měla Škoda 30 pověst silného a jednoduchého traktoru, ale samozřejmě nebyla bez nároků. Komfort byl skromný. V zimě řidiče nechránila kabina, v létě prach a hluk připomínali, že sedí na pracovním stroji. Jenže přesně tak vypadala realita zemědělství. Když se měřila kvalita traktoru, neřešilo se, jestli je tichý. Řešilo se, jestli zvládne pole, jestli se dá opravit a jestli vydrží. Wow, fakt u Škody 30 je, že ukazuje zlomový okamžik před definitivní nadvládou Zetoru. Je to jako fotografie československého průmyslu v pohybu. Ještě existují různé značky, různé konstrukční školy a různé cesty, ale už se blíží období, kdy se vše začne sjednocovat. Právě proto je tak zajímavá. Není jen traktorem, který měl 30 koní mechanických. Je důkazem, že československé zemědělství mohlo jít více cestami, než si dnes často pamatujeme. Když ji dnes člověk vidí na srazu historické techniky, působí nenápadněji než velký krystal a méně slavně než Zetor 25. Ale kdo zná kontext, vidí v ní velmi důležitou kapitolu. Škoda 30 patří mezi stroje, které nevytvořily největší legendu, ale pomohly překlenout nejtěžší období. A to je někdy cennější než sláva. Proto ji v našem pořadí dáváme za Zetor 25K. Má vyšší výkon, působí dospěleji a připomíná, že československé pole netáhla jen jedna značka.
V mnoha dobových příbězích se na ní zapomíná právě proto, že nepřišla s tak výraznou značkovou legendou jako Zetor. Jenže v technice není důležitá jen legenda. Důležité je, jestli stroj přišel ve chvíli, kdy ho lidé potřebovali. A Škoda 30 přišla přesně do období, kdy bylo třeba rychle obnovit práci na polích, ve dvorech i u zemědělských podniků. Přihlaste se k odběru kanálu Motorová zóna, dejte like a napište do komentářů, jaké téma máme rozebrat příště. Teď přecházíme k Zetoru Kristál 12011, traktoru, který už vypadá jako úplně jiná liga. Najednou nejde o malé poválečné stroje bez kabiny, ale o velký šestiválcový traktor, který měl zvládnout těžší nářadí, větší plochy a práci v modernizovaném zemědělství 70. a 80. let. Jméno Kristál nezní náhodou slavnostně. Pro mnoho lidí to byl traktor, který na dvoře působil jako vrchol. Velká kabina, dlouhá kapota, mohutný zvuk a pocit, že zemědělství se konečně posouvá od jednoduché mechanizace k těžké síle. Zetor Kristo 12011 patřil do řady těžších traktorů, jejichž vývoj navazoval na mezinárodní spolupráci a na snahu vytvořit výkonnější jednotnou řadu. Výroba se uvádí od poloviny 70. let do druhé poloviny 80. let. Vůz vznikal v Brně a byl určen pro těžší práce, kde už starší lehké Zetory nestačily. Měl šestiválcový vznětový motor Zetor o objemu kolem 6,8 litru, výkon byl 120 koní mechanických, tedy 89,5 kW. Šlo o dvoukolové provedení, zatímco příbuzná verze 12045 měla pohon všech kol. Hmotnost se pohybovala kolem 4 tun a nádrž pojala zhruba 130 litrů paliva. Tady je dobře vidět, jak se změnily požadavky na traktory. Svoboda DK12 měl pomáhat malému hospodáři. Zetor 25K mechanizoval základní práce, Škoda 30 posunula výkon a univerzálnost. Ale Kristo 12011 už odpovídal době velkých družstev, velkých honů a těžšího nářadí. Když se připojil větší pluh, secí kombinace nebo těžký přívěs, bylo potřeba víc než 20 nebo 30 koní mechanických. Bylo potřeba něco, co se opře do země a drží tempo celý den. Kabina byla jedním z největších rozdílů proti starším traktorům. Neznamená to, že by řidič seděl v luxusu podle dnešních měřítek, ale proti otevřenému sedadlu to byl velký pokrok. Ochrana před deštěm, větrem, prachem a hlukem měnila celý pracovní den. Dlouhé hodiny v traktoru byly méně vyčerpávající a řidič měl lepší přehled o stroji. Kristál se tak stal symbolem zemědělce, který už nesedí jen na železném sedle za motorem, ale řídí skutečný pracovní stroj pro velké hospodářství. Samozřejmě měl i slabiny. Velký traktor znamenal vyšší spotřebu, vyšší nároky na servis a větší odpovědnost. Kdo ho neuměl správně používat, mohl zbytečně ničit půdu, přetěžovat techniku nebo řešit poruchy, které u malých strojů nebyly tak drahé. Někteří řidiči si stěžovali na hluk, vibrace nebo údržbu, ale to nic nemění na tom, že Kristo byl pro mnoho družstev obrovským krokem vpřed. Nebyl to stroj pro každého sedláka. Byl to stroj pro dobu, kdy zemědělství chtělo výkon a rozsah. Wow, fakt u Zetoru Kristl 12011 je v tom, že přinesl do československého zemědělství pocit těžké moderny. Nebyl největší v celé rodině, ale pro mnoho lidí byl právě on tím traktorem, který ukázal, jak vypadá skutečná síla na kolech. Když stál na poli vedle menších Zetorů, rozdíl byl okamžitě vidět. Delší kapota, vyšší kabina, hlubší zvuk motoru a schopnost pracovat s nářadím, které by starším typům dalo pořádně zabrat. V provozu tak nešlo jen o vyšší čísla v katalogu. Šlo o menší únavu řidiče, větší záběr nářadí a možnost zvládnout práci, která by dřív zabrala mnohem více času. Zetor Kristo 12011 je důležitý i proto, že nezůstal jen vzpomínkou pro sběratele. Mnoho podobných strojů pracovalo dlouhé roky po konci socialismu a některé se objevují v provozu dodnes. To je nejlepší důkaz, že konstrukce nebyla jen papírová ambice. Na poli se nedá předstírat kvalita. Traktor buď táhne, nebo netáhne. A Kristál táhl.
Proto ho v našem výběru dáváme mezi vrcholy československé kolové techniky. Právě proto působil na vesnici jinak než starší traktory. Když přijel do dvora, nebyl jen stroj do řady. Byl to signál, že podnik má sílu na větší práci. Starší traktory mohly dál pomáhat u lehčích úkolů, ale Krystal měl táhnout tam, kde bylo potřeba tempo, hmotnost a jistota. Teď přecházíme k nejsilnějšímu stroji našeho výběru, k Zetoru ZTS 16245. Tady už nejsme u traktoru, který měl jen nahradit koně nebo tahat menší nářadí. Tady mluvíme o velkém čtyřkolovém stroji s pohonem všech kol, který patří k pozdní kapitole československé a slovenské traktorové školy. Jeho příběh je zajímavý i tím, že stojí na hraně epoch. Kořeny má v řadě těžkých traktorů Zetor Krystal a ve výrobě, která se v 80. letech přesouvala na Slovensko pod značku ZTS, Martin. Konkrétní model 16245 se objevuje hlavně v době kolem konce federace a po něm, takže je fér říct jednu přesnou věc. Není to čistě typický traktor rané ČSSR, ale je přímým pokračováním československé konstrukční linie, která vznikla ještě před změnou režimu. Jeho technika ukazuje, kam se vývoj posunul. Šestiválcový přeplňovaný vznětový motor o objemu kolem 6,8 litru dával výkon přibližně 160 koní mechanických, tedy kolem 118 kW. Uváděný výkon na vývodovém hřídeli bývá asi 135,9 koně mechanického, tedy 101,3 kW. Traktor měl pohon všech kol, posilovač řízení, kabinu s topením, vícestupňovou převodovku a hydrauliku určenou pro těžké nářadí. Hmotnost se u podobných provedení pohybovala kolem 6 tun a rychlost podle verze zhruba 25 až 30 km za hodinu. To už je stroj, který se na poli nechová jako pomocník, ale jako hlavní tahoun. ZTS 16245 je důležitý tím, že ukazuje vrchol přemýšlení o traktorech v prostoru bývalého Československa. Družstva a velké podniky potřebovaly stroje pro hlubší orbu, těžké agregace, podmítku, převoz nákladu a práce, kde menší traktory ztrácely čas i sílu. Pohon všech kol pomáhal využít výkon motoru na půdě, kde by dvoukolový traktor prokluzoval. Velká kabina dávala řidiči lepší pracovní prostředí, i když proti západním strojům měla pořád své nedostatky. Na takovém traktoru už se jasně ukazuje rozdíl mezi legendou a realitou. Legenda říká, že velký ZTS je nezničitelný obr. Realita říká, že potřebuje dobrý servis, správné mazání, pozornost k převodovce, spojce, hydraulice a přednímu náhonu. Když se o něj staral zkušený mechanik, dokázal odpracovat neuvěřitelné množství hodin. Když se zanedbal, jeho opravy byly těžší a dražší než u malých Zetorů. Právě proto má u lidí silné emoce. Jedni ho milují pro sílu, druzí si pamatují pot, olej a dlouhé opravy. Vývoj příběhu je skoro filmový. Začínáme u malého Svobody s 12 koňmi mechanickými. Pak přichází pováleční Zetor, Škoda a velký Krystal. A najednou stojíme před traktorem, který má výkon jako několik prvních strojů dohromady. To je nejlepší způsob, jak pochopit, kam se zemědělská technika posunula během několika desetiletí. Pole se zvětšila, nářadí stěžklo, tempo se zrychlilo a řidič už nebyl jen člověk na sedadle, ale obsluha silného pracovního systému. Wow, fakt! U ZTS 16245 je právě ten kontrast. Na jedné straně je to pokračování československé školy, na druhé straně už stroj z doby, kdy se starý průmyslový svět rozpadal a podniky hledaly nové přežití. Vypadá jako traktor z konce jedné éry. Mohutný, hranatý, silný, hrubý, ale schopný. Nehraje si na eleganci. Jeho úkolem bylo zabrat a táhnout. Proto ho dáváme na konec. Není tu proto, že by byl nejjemnější nebo nejznámější. Je tu proto, že uzavírá cestu od malých hospodářských pomocníků k obřím kolovým traktorům, které měly zvládnout práci celých družstev.
Když se člověk postaví vedle něj, pochopí, že zemědělský traktor není jen pomalé vozidlo na poli. Je to stroj, který dokáže určovat tempo sklizně, orby i života na venkově. A ZTS 16245 to říká nahlas, hlubokým zvukem šestiválce. Kdybychom hledali symbol poslední fáze těžké domácí traktorové školy, těžko bychom našli lepšího kandidáta. Má výkon, vzhled, příběh. A přesně takový stroj musí být ve finále videa. Když dáme všech 5 traktorů vedle sebe, nevznikne jen seznam starých strojů. Vznikne cesta československého zemědělství od malého jednoválce k obrovskému šestiválci. Svoboda DK12 připomíná dobu, kdy i 12 koní mechanických mohlo změnit práci na statku. Zetor 25K ukazuje poválečnou mechanizaci, která dostala traktor mezi lidi. Škoda 30 připomíná zapomenutou větev domácí konstrukce. Zetor Krystal 12011 přináší sílu velkých družstev. A ZEŠ 16245 ukazuje konec éry, kdy se domácí traktorová škola snažila držet krok s těžkou prací moderního zemědělství. Nejlepší kolové traktory z ČSSR nebyly vždy pohodlné, tiché ani dokonalé, ale pracovaly. Tahali pluhy, vlečky, secí stroje, žací lišty, brány i těžké agregace. Stáli v blátě, mrazu, prachu a horku. A právě proto si zaslouží místo v paměti. Dějiny zemědělství totiž nejsou jen o výnosech a tabulkách. Jsou také o strojích, které každé ráno nastartovali a pomohli odpracovat den, bez kterého by nebyl chléb ani krmení pro dobytek. Pokud vás baví traktory z ČSSR, stará zemědělská technika a příběhy strojů, které mají víc než jen technické údaje, přihlaste se k odběru kanálu Motorová zóna, dejte videu like a napište do komentářů, jaké téma máme rozebrat příště. Možná další zapomenutý traktor ukáže, že obyčejná práce na poli měla svoje skutečné hrdiny. Jdeme dál.